Kámo, pojď, já chci Sandyho. Tak jdem na to, 3, 2, 1, teď! A máme tam item. V dnešním videu bych chtěl mít Sandyho, jo? Jdu na to, 3, 2, 1. Tak jo, jdeme na první big box. OK, to dáme to třeba na... A few moments later. OK. Bitcoin. OK. Takže mi teda padne ten Otis, protože ten by měl být teď mýtický, takže... A nebo ta legenda, jako... Uvidíme, hele. Ještě máme před sebou 20 big boxů. Tak snad něco padne. No, pojď. Ne. Jo. Dám to na baze. Tady doma. Tak. Sto coinů, a to je docela hodně. Že byť? Máme tady první item dnešního videa. Doufám, že to bude Sandy, kámo. No, pojď, já chci Sandyho. Tak jdem na to, 3, 2, 1, teď! Je to gadget na gase. Myslím si, že to je můj první gadget na gase, takže jdeme dál. OK. Že ten bonus padá. Tak máme tady posledních 12 big boxů, jdu na ně. No, 32 coinů. A máme tam item. V dnešním videu bych chtěl mít Sandyho, jo, takže je to můj takovej cíl, ale uvidíme. Jdu na to, 3, 2, 1. OK. Snad bude. Tohle to dám na kde bas tady. A máme tu posledních 11 big boxů. OK. Posledních 10 big boxů. Fakt doufám, že tam něco bude. O, 90, jo, to je docela dost, jo. Dám to zase na baze. Já už se blížím, už budu mít skoro 11 na něho. Co, že by item? Ne. Tak fakt doufám, že tam něco bude. OK. Máme tady posledních 7 big boxů. 62 coinů.
Čtyři itemy tam jsou, takže by tam mělo něco bejt. No. A je tam dokonce i item, to se mi ještě snad nestalo, že by... A to se vyplatí! Že by tam byl gira item. Jdeme na to, 3, 2, 1. A máme tady druhý gadget na Janet. Ani nevím, co to je, ale... mám ten první, já s tím jsem spokojený. Ok. Nevadí, ale aspoň něco do sbírky. 32 coinů. No, měl by tam být item. Je tam item. Pojď, Sandy, nebo Otis, je mi to jedno něco. Máme tady star power na Nannyho. To je moje první star power, bych i řekl. Tak aspoň něco. Poslední big boxy, jdeme na ně. Máme tady poslední 3 big boxy. Pojď. 25. Tyk. Boní. Tohle. Máme tady poslední 2. Už jenom 2. Tak a máme tady poslední big box. Tak pojď. Pojď. No, pokud tam nebude gír, tak by tam mělo něco bejt. Jo, je to tam, tak aspoň se nám něco vyplatilo. Tak poslední item dnešního videa, jdeme na to. 3, 2, 1. A to je druhá star power na Spikea. Dobře, aspoň něco do sbírky. A dáme to zase na paze. Ještě se podívám na šance, jaký mám. No, na legendu mám docela vysokou. Nějakou 0,1%, což je hodně na legendu, jo. Takže uvidím, jestli mi v příštím videu něco padne.